Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Chci vám jenom předem říct, že tohle video bude trošku netypické, nebude se totiž týkat ani marketingu, ani osobního rozvoje. Chtěla jsem teďka zkusit něco trošičku jiného a proto jsem pro vás se svojí přítelkyní Natálkou, kterou už určitě znáte, natočila takové krátké malé video z Florencie. Nevím jak vy, ale když já s Natálkou jedeme někam na dovolenou, vždycky na ní jezdíme extrémně připravené. Máme program na každý den, seznam restaurací, které musíme navštívit, i zaplacené průvodce. To samozřejmě platí pro naše poznávací dovolené, ne pro dovolené, kde se válíme na pláži, které minimálně zvládáme také jednou za rok. Nicméně právě proto, že všechno s Natálkou takhle do detailu plánujeme, jsem si myslela, že by se vám takovéhle video mohlo hodit i jako nějaký průvodce, pokud budete mít do Florencie někdy cestu také. Každopádně, ať už se na tohle video díváte jenom proto, abyste na chvilku uprchli ze svého pokoje, ze svého obýváku nebo tak a vydali se na chvilinku do tepla za krásnými památkami Florencie, nebo proto, že se do Florencie chystáte taky a hledáte nějakou inspiraci, doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud se vám líbit bude, poprosím vás, jako ostatně vždycky, o palec nahoru. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a tyhle videa pak uvidí více lidí. Předem díky moc. Tak to už by ale na úvod stačilo. Jdeme na to. Hned první zastávku ve Florencii jsme udělali v bistru Santa Rosa, kam nás poslala majitelka našeho Airbnb na nejlepší negrony. Já na rozdíl od Natálky negrony nepiju, ale dala jsem si stejně populární Aperol Spritz a podělili jsme se o crostone, což je taková místní větší jednohubka nebo spíš obložený chleba. Další na programu pak byla pizzerie, která dělá veškeré jídlo z místních biopotravin, berberé. Nejvíc jsme se asi oblíbili místní pekárny, kde jsme si dávali každý den nejrůznější sladké pečivo k snídani. Naše nejoblíbenější kavárna a pekárna zároveň se jmenovala Piccioli. Za otřesnou výslovnost všech italských názvů se mimochodem už teď raději omlouvám. Hned druhý den jsme se vydali do vinic, kde jsme se dozvěděli, jak se vyrábí vína v oblasti Chianti a hlavně jsme jich asi 12 ochutnali. Náš hostitel, Roberto, do nás také nacpal několik jídel, připravených přímo na jeho farmě a dal nám ochutnat celou řadu domácích sýrů. Tenhle Airbnb zážitek rozhodně doporučujeme. Náš druhý den nás pak čekala prohlídka Florencie s průvodkyní, místní Italkou, kterou jsme si také zarezervovali na Airbnb. Ne, toto video není placená spolupráce. Na videu můžete vidět nejstarší zachovalý most ve Florencii, Ponte Vecchio. Dneska jsme se s Natálkou vydali do obchodu Al Antico Vinaio, což je jeden z nejznámějších sendvičových obchodů nejenom ve Florencii, ale i na světě. Mají teda pobočky už, myslím, i v Miláně, možná v Římě a tak dál. Každopádně tyhle sendviče nejsou známý ničím jiným, než že jsou hrozně masivní, nevím, jestli to nepoznat, a strašně výborný. Já mám sendvič, který se jmenuje La Favolosa, což znamená fabulous, nebo prostě skvělý sendvič, a je v něm nějaký salám, potom nějaký spicy, nevím, kořeněný, grillovaný lilky a ještě nějaká pomazánka, která je dělaná, myslím, z artičoků a tak. Je to strašně dobrý a doporučujeme každému, ať se sem podívá. Tenhle nápad není z naší hlavy, ale je to asi nejvíc doporučovaný obchod vlastně s jakýmkoliv jídlem tady ve Florencii. Další den jsme navštívili sochu Davida v Akademii krásných umění a pak jsme si dali malou odpolední přestávku na aperitivo, po kterém jsme se vydali na tržnici s místními koženými výrobky.
Poté následovala asi nejlepší a přitom nejlevnější večeře, kterou jsme ve Florencii měli. Dali jsme si mix crostini, což jsou v zásadě jednohubky, litr místního červeného vína a těstoviny. Zaplatili jsme za vše jen 893 korun a den zakončili skvělým gelátem v gelaterii z Brino. Další den jsme se vydali na moje naléhání na nejbližší pláž, protože dovolená bez moře pro mě není dovolená. V oblasti, kterou jsme navštívili, je většina pláží placená. Počítejte zhruba s 500 korunami na den za slunečník a dvě lehátka. My jsme navštívili pláž Mauricio ve městě Via Regio a byli jsme z jejího vybavení i veselého majitele nadšené. Další skvělou restaurací na programu, kterou jsme navštívili za náš pobyt dokonce dvakrát, byla Trattoria La Casalinga. Sice jsme si museli na místo oba večery vystát pár minut frontu, ale stálo to za to. Jako dezert doporučujeme cantuccine a vino santo. Tady můžete vidět výhled z našeho bytečku další ráno a pak posezení na náměstíčku Santo Spirito, u kterého jsme bydleli. Rozhodně se vám vyplatí bydlet spíš v této části Florencie, za řekou a dál od turistů, než přímo v centru. Na Talce jsem pak koupila kožené boty od místního ševce. Večer jsme se potom potkali s kamarády, které známe z Prahy a kteří si shodou okolností na dovolenou vybrali stejnou destinaci. A úplnou náhodou jsme je pak potkali další den znovu. Nejnáročnějším zážitkem celé dovolené bylo pak projítí celé galerie Uffizi, která má několik pater. Měli jsme příležitost prohlédnout si díla od Da Vinciho, Michelangela nebo třeba Botticelliho a nachodili jsme asi 20 000 kroků. Bez zaplacení průvodce přímo od galerie bychom asi ani nevěděli, kde začít. A poslední den dovolené jsme si pak opět zajeli odpočinout do hodinu a půl vzdáleného Via Regia. Tak doufám, že jste si s námi náš výlet do Florencie užili a že pokud se do ní vydáte někdy sami, využijete třeba náš seznam restaurací nebo zážitků, které jsme se vám tady pokoušeli v tomto videu předat. To už je pro dnešek ode mě ale opravdu všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mu like a nezapomeňte dát také odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Příští týden už se rozhodně vrátíme k marketingu. Tak zatím ahoj!